Ahoj, tady Helix, no a dneska jsem tady společně tady s tímhle nubákem, nubáku, kde seš, prosím tě, jo, tady. No a lidi, dneska jsme tady prostě v našem světě, že jo, a dneska prostě jsme objevili docela zajímavou věc, jak si můžete všimnout, tak přímo tady vedle našeho domu, tak se nachází jednak tady tahle cedulka, kde je napsaný mimochodem, dejte odběr a like, což hrozně musíte udělat, takže hnedka teďka běžte dát like a odběr. No a taky, tak jsme tady objevili docela takovou zajímavou věc, vůbec teda netušíme, jako co to tak jako může znamenat, že jo, nubáku. No, je to tak, hele nube, je tady jenom asi napsaný teda tajemná věc, je tam dole, takže lidi, to znamená, že tam něco dole se rozhodně něco nachází, ale my už víme prostě společně tady s nubákem, že většinou když jdem prostě do takových obrovských tyho tajemných jam, takže se musíme vybavit, protože minule nubáku jsme nebyli přece vybaveni, no a dopadlo to fakt špatně, takže nube, já jsem si tam přichystal už nějaký zbraně, normálně v naší zbrojírně. No to my už všichni víme, nubáku, ale teďka prostě budeme mít M4, protože si myslím, že se nám určitě budou hodit a že prostě je určitě využijem. Jo, přesně tak, hele, tak asi by měly být v téhle čase, ty jo, tady jsou přímo takhle, takže jo, já si tady vezmu takhle půlku těchhle nábojů, ty si můžeš vzít zbytek, dobrý, a máme tyhle M4. No a ještě pro jistotu, teda tady mám tady tenhle meč, který asi lidi, jak asi všichni víte, tak zabíjí na jednu ránu, protože tu, jen se na to podívejte prostě, protože attack damage to má 1600, což je fakt hodně. Myslím si, že nějaký klasický meč třeba má nějakých jenom 7 nebo tak, takže je to fakt hrozně moc silný meč a myslím si, že ani vlastně tu pistol nepotřebuju, ale je to na dálku, že jo, takže se to určitě bude hodit. Jo, jídlo mám, takže nube, já si myslím, že teďka už nám nezbývá nic k tomu, aby jsme prostě šli normálně klasicky do téhle tajemné místnosti, jo, ale nube, já jsem koukal, že tam byly nějaký ironové dveře, takže nevím, no. Máme nějaký tlačítko, nube, nemáš tady náhodou nějaký třeba? Tak nube, asi to půjdeme teda najít, ale jako ještě mi napadá, že bychom to mohli rozkopat, ale myslím si, že tady někde určitě to tlačítko musí být, jo? Hele, nube, já jsem tady totiž něco našel, koukej, tady jedno tlačítko. No, koukej. Myslíš, nube, tak hele, tak jo, pojďme teda, kam myslíš, že bychom tak měli jít, ale tak pro jistotu. Jo, nube, tak jo, tak pojďme se tady podívat, já se kouknu třeba semka, tady to vypadá, nube, já sem půjdu podívat, hele, nube, pojď to prozkoumat, dívej, tady možná něco bude. No, běž sem podívat, no, padej tam, nubáku, padej tam, no, a co tam vidíš, nube? Jo, takže se dostaneš rychle ven, dobrý, tak jo, já se tady teda ještě malinko porozlínu, protože přece jenom tohle tlačítko může být trošičku jinačí a nemusí vůbec fungovat, takže, nube, ale já tady prostě nic nevidím, že jo? Nube, že ty jsi tady na mě nastražil, tyjo, a že to je celý tvůj plán, protože... Hele, koukej, tady fakt něco je, takže ty jsi tady možná šel takhle okolo a všiml jsi z toho, že to je dost možný. No tak jo, tak vezmeme si teda to tlačítko, dobrý, takže máme dvě. Super, no tak mohli jsme využít to první, ale tak nevadí. Takže teďka, nube, pojďme společně se teda podívat přímo do té tajemné jámy. Lidi, vy už nám můžete klasicky napsat, co si myslíte, že se tam tak bude nacházet, protože to bude určitě zase úžasný. Já si myslím, že hrozně tam zase něco super najdem, tyjo, teďka jsem se docela... Dobrý, jsem tady. Ne, sakra, nube, opatrně. No, už seš rozpláclej, tyjo. Hele, nube, už si radši dej do ruky tu zbraň, protože přece jenom nevíme, co to se tam bude nacházet, jo? A tady je nějaká tma a no, tahle chodba vypadá docela strašidelně, ty docela se bojím. Jo, tady nic není dobrý, už jsem se řekl, že tady bude nějaký tu, že se tam třeba propadnem, že tady někdo nás bude zase strašit, jo, to by bylo fakt strašný. Ale já si už do ruky vezmu tu zbraň a nube, tam někdo je dole, sakra. Hele, mě hrozně zajímá, kdo to je, tak já tam skočím, teda, jo, tamhle je voda, takže tam asi skočíme takhle krásně. Sakra, pán vajíčko, sakra, nube, pojď ostřelit rychle, dobrý. No tak pojďme rychle dál teda, no ale problém je ten, že oni mají sice málo HPček, ale zase se furt respawnují, takže to je docela takový jako otravný, no, ale tak musíme jít dál teda a doufám, že tady už něco zajímavějšího bude, ty, protože já sem nechci jít jenom zabíjet někoho. Takže skočíme zase do téhle vody, takzvaně, tady skočíme takhle a jo, a tady to vede dál. Nube, co myslíš, že tady, co to je, nube, koukej. Hele, nube, já použiju ten meč, koukej. To je fakt úplně extrémně silný meč, ty, já ani nepotřebuji mít tu M4, ale tak hodí se, že jo. No nic takového, tady to vede trošičku malinko nahoru a co to je, nube, co to je, sakra. Sakra, nube, tak to ne. Nube, to, hele, já si myslím, že si s ní poradíš, já jdu pryč teda.
Nube sakra, už tam je i ten požárník sám. Hele, tak víš co, musíme ji zabít, dobrý. A už rovnou zabijem tady toho sama, tyho, který je docela. Já mám jenom jedno HPčko, sakra. Dobrý, už jsem v pohodě. No, já si myslím, že se tam objeví docela rychle, ale teďka pojďme rychle teda běžet. A tyjo, tady to vypadá, tady je železo, koukej. Ale nemáme krumpáč. Tady je taky nahoře, ale... Ne, sakra, dobrý. Sakra, ne, ty mě zabiješ, tu já mám pár HPček jenom. Dobrý. Nube, kam to střílíš, jo, ty si to přebíjíš. Hele, Nube, nebudem čekat, než se zase respavne, půjdem dál teda rovnou a takhle, jo, ta... Nube, tak tohle vypadá hodně strašidelně. Počkej, jo, my nemáme skočit tam dolů, aha, my máme se dostat semka. A tady je nějaká... Ne, sakra, Nube, nemáme moc času, takže... Počkej, co tady je ten pressure plate? A jo, tak, Nube, takže... Já to takhle krásně projdu, hlavně to teďka... Prosím tě, hlavně z toho nechodí opryč, teďka bych se propadnul. Tak jo, jsem tady, Nube, a teďka... Jo, sakra, dobrý. Jsem se tady úplně lekl nějaké ochranky. Jo, a Nube, tady je další pressure plate, tak já na ní šlápnu. Dobrý, funguje to, jo? Tak dobře, ty jo, ale Nube, bacha, tady je prostě ochranka, takže musíme jít rychleji. No a tady to vypadá jako nějaký dost těžký parkour, koukej na to. Já ho rychle takhle střelím, dívej, a Nube, teďka prostě musíme to rychle přeskočit, takže běž první, já myslím, že to zvládneš, ty jo. Nube, ty jsi to dobře vypočítal, ty jo. A já skáču teďka. Dobrý, jsem tady, Nube, jako nemáš na to moc času, ale myslím si, že to zvládneš určitě. No. Nezvládneš, ale já se kouknu, co je dál. Jo, teď to budeme se rychle přeběhnout, no, tak snad se nám to povede. Ty Nubáku, sakra. Když tak tady mám hlínu, ale tak koukneme se, jestli to zvládneš. Bacha, Nube, za tebou. Dobrý, pohodě. A Nube, pojďte skočit. Pěkně, hele, a tady to musíme rychle přeběhnout, jo, takže já si počkám, až bude hodný čas a teďka... Dobrý. Teďka, Nube. Teďka ne. O, tak to znělo hodně štěstí teďka, ale počkej, kde to jsme, Nube? To je nějaký chrám úplně. Tady jsou diamond bloky, super. Cože? No a počkej, co je tady nahoře? Šťastná slepice, Nube, co to znamená? Počkej, já ho vypustím. Sakra, Nube, pomůžu. Bože, ne, já umřu, Nubáku. Nube, sakra, já ti pomůžu. Dobrý. Koukejte lidi, jak se schoval Nubák tamhle nahoru. Počkej, ona je hrozně zlá, tyjo, ale já si myslím, Nube, že bychom ho asi měli zabít, co ty na to, tyjo? Já se jí trošku bojím, je taková děsivá úplně. No koukej, jak jsi prostě zalezlej nahoře, že jo, ty se úplně strašně bojíš, ale já půjdu za tebou, to bude asi lepší, Nube, a běž dolů. Ne, sakra, Nubáku, sakra, snad se tady někde spavne, ale každopádně, tyjo. Já už jsem tady, rychle zabij. Dobrý, Nube, už jsi tady, ale já počkej. Já jsem koukal, tyjo, ne, sakra, ona je strašně silná a prostě má hrozně moc HPček, ne, pomož mi, Nubáku, pomož mi, prosím. Sakra, ne, ona po mě běží, ne, Nuba, prosím. Sakra, tak tohle je docela jako... Ale ona je úplně strašně silná, hele, víš to, Nuba, já zkusím, já jak mám ten silný meč, takže možná i s tím mečem zabiju rychle. Jo, dobrý, a počkej, co to z ní vypadlo? No, koukej, Nuba, nějaký very lucky bloky, cože? Počkej. Hele, Nuba, ale teďka se musíme dostat pryč, a tady už nechci být ani minulo. Ani minutu tady nechci být, takže Nube, bacha, ne, sakra. No tak asi Nubák tam tak pravděpodobně umřel, no já to rychle teda přejdu. Doufám, že se mi to povede, hop, ne, sakra, Nube, už je tam ta slepice. Jo, ona spadla dolů, Nube. Asi teda, jo, to bude asi ona, to byla asi ona, Nube, ale pojď za mnou rychle. Musíme se dostat pryč to nejrychleji. A pojď teď, dobrý to, než super, tyjo, tak já to takhle rychle přeskočím, super. Jo a tamhle zase ta ochranka, ale to nebude žádný problém, protože já mám tenhle meč silný, takže... Jo a teďka, Nube, stoupni na ten pressure plate, prosím tě. Jo, tady ten přímo, jo, dobrý, děkuju, teďka krásně drhu. Počkej, Nube, já se tady jenom o něco postarám, dobrý, zabil jsem ju a můžeš jít za mnou, Nube. Tak to se mi nepovedlo, tyjo, já jsem tě chtěl trošičku, no Nube, pojď, ne, sakra, ne, ach jo, no, tak, počkej, ty jsi to přežil? Hele, víš co, Nubáku, chytej, tady máš nějaký lucky bloky, a třeba ti z nich padne nějaký materiál, aby ses vystavil nahoru. A Nube, při nejhorším, tyjo, no, enderperla, no vidíš, Nube, tak to se nám bude, no a takhle ne. Nubáku, sakra, počkat, ale, ne, sakra, tady ta ochranka, Nubáku, dobrý, Nube, hele, tak víš co, hele, šlápni zase na ten pressure plate, protože,
Dobře, dobře, ne, sakra, tady zase ta úplně nechutná ženská, takže já už zabiju, dobrý. A Nube, pojď, já už tě nebudu trolit, tyjo. Už ne, už je troll, prosím. No, ale musíš jít za mnou, že jo? Dobrý. Krása, tyjo. Hele, Nube, teďka máme hrozně moc těch spoustu lucky bloků, což určitě využijem, ale musíme se nejprve dostat pryč, protože... Požárníka sama klasicky zabijem, že jo? A jo, tady musíme skočit semka... Ne. Sakra, Nube, tyjo, tady se... Těžký tam skočit. Hele, nemáš nějakou hlínu? To by se nám teďka hodilo. No a teďka jak se... Jo, ty máš ty enderpedly. Nube, máš ty enderpedly. Už jenom jednu, no tak to se nám asi, hele, já tady otevřu lucky block, co ty na to? Aha, otevři. Tak další ještě jeden. No super, ty jo, ovečky. A ještě jeden, no super, diamanty, super, ty jo, ještě že tak, ale prostě potřebuji teďka nějaký materiál. No zase tady tohle brnění, to nepotřebuju. A poslední lucky block, no lucky poušny. Hele, Nube, já jdu přímo za tebou. Jo, ne, sakra, Nube. Tak teďka, no já jsem málo umřel, už jsem se lekl. Ale myslím si, že teďka už se nahoru dostaneme docela jednoduše, že? Já to bude jednoduchý. Tady zabijem tady tohle vajíčko, no nazdár, dobrý. A musíme skočit tam nahoru teda. Já ho to zvládne. A jak teda, Nube? Já nejsem, já jsem specialista. No tak pojď, Nube. Počkej, já to zkusím stejně. Nube, mně se to povedlo. A právě. No koukej na to, tyjo. Ale ono se to dá, ono musíš pořádně skočit a pak se rychle skrčit, aby se zachytil. No jo, Nubák má hlínu. Jo, a teďka prostě už se dostaneme takhle krásně nahoru, takhle to vyskáčem. Jo, tady skočíme semka, a ještě semka, dobrý, a už budeme nahoře, Nube, počkej. Nube, tady to úplně někam nevede, jako. Počkej, já to rozkopu. Dobrý, Nube, už se na to povedla, hele, a víš, co je špatný, že nemáme žádný lucky bloky už. No, ale máme tady lucky poušny, takže Nube, chytej. Možná to bude trošičku nepříjemný, protože to jsou unlucky poušny, ale chytej. No lidi, tak já si myslím, že pro dnešní video by to bylo všechno. A tak trošku se nám to tady nepovedlo, protože jsem vyhodil jen unlucky potion a trošku se to tady rozbilo. Každopádně lidi, pro dnešní video by to bylo všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, zanechte určitě like, zanechte odběr s zvončkem, no a Helix a Noob se s vámi loučí. A zatím čau!